Ahoj, dobrý den, je tady neděle a týden živě, tentokrát s Honzou. Ahoj, ahoj žváci. No a já jsem tady taky Honza, z Mobilmania, si ho už znáte velice dobře, je tady proto, aby nám řekl něco o mobilech, protože máme tady tu největší nákupní sezónu. No jasně, odstartovalo to vlastně, že Cyber Mondayem a ještě Black Fridayem. Ano, ano, ano. A teď už se bude prodávat. A teďka vlastně sezóna nejenom kvůli Vánocům, ale také kvůli tomu, že výrobci si nechávají většinou ty nejlepší telefony právě tak, aby je měli schované tady na ten čas. Je to tak, ale některým to dokonce pak uteče, že se to nestihne před tím Vánoci a je to v prodeji až v lednu a to není úplně ale dobrý. Máme to podobně s notebookama, tak si prolítneme jak ty telefony, tak i ty notebooky. No, když tě tady mám teda, tak hnedka začnu tím, co mě nejvíc zajímá. Řešíme to naživě, co se týče notebooků teďka v té vánoční sérii a vy to řešíte u těch mobilů. Ano. Za kolik peněz se dnes dá použít takzvaně použitelný mobil, který prostě bude dobře fungovat, nebude tě brzdit, všechny moderní aplikace na tom pojedou a ta otázka je taková jako povšechná, protože někomu, pro někoho je použitelná věc, když si na tom rozjede jako dobrou hru, pro někoho je použitelná, když si pošle SMS-ku. Jo. Takže samozřejmě musíš to vždycky trošku jako dospecifikovat, ale jako takový to základní hledisko, aby když vezmeš telefon do ruky a nečekal jsi třeba 5 sekund na to, než ti najede nějaká nabídka a zároveň to má být smartphone, tak si myslím, že je to tak kolem těch 4, možná 3,5 tisíc korun, aspoň za mě. Pak samozřejmě jsou telefony s horšíma specifikacemi, ale tam už je jenom třeba gigaramky, což si myslím, že už dneska je na Android málo. Ano. A jsou tam prostě, třeba je tam špatný displej a bych třeba dneska už chtěl telefon, kde vlastně technologie displejové jsou podobné jako na notebookcích. TNK už se dneska skoro nepoužívá, ale právě na těch úplně nejlevnějších toho ještě najdeme a to fakt nechceš. Aha, no ale každopádně ta informace byla jasná a je to podobný trend právě jako u těch počítačů, že nám to v podstatě klesá. A rok od roku jsme na nižších penězích a když se potom podíváš ještě na takový to delší odstup, jo, takových těch, já nevím, klidně 10 let zpátky třeba, to už si potom nedokážeš představit, že si za telefon dával, že jo, 20 tisíc a přitom to nic neumělo, že jo. To je úplně tak sci-fi. To máme i teď. Hele, pojďme na tu techniku trochu víc, co se týče těch displejů. Tady teďka máme celkem jasný rank, myslím, kolem těch 5 palců se to pohybuje všechno. To je asi tak nejoblíbenější uhlopříčka. Já právě, protože stejně jako vás naživě u nás na Mobilmanii vychází stále ještě vánoční články, kde doporučujeme a my to dělení máme poměrně jako podrobný. Máme tam levný smartfony do 5 000, pak vlastně poměr cena výkon, což by se mělo vejít mezi 5 000 až 10 000, co si myslím, že je taková ta nejmasovější kategorie. A pak smartfony nad 10 000 korun. To jsou opravdu ty špičkové telefony, kde už se teď prosazuje hlavní technologie AMOLED. Jo, samozřejmě Samsung tomu říká Super AMOLED, někdo tomu říká P-OLED, ale prostě je to Pořád je to AMOLED. No. A v tom teda základu tam je teďka výchozí rozlišení třeba jako jaké, protože na rozlišení záleží. Jasně, tam je to vlastně, my jsme se odpíchli od těch úhlopříček, abych to dořekl. Takže 5 palců, řekněme ta masovka a druhý nejoblíbenější rozměr 5,5 plus něco mezi tím. Jo. A co se týká rozlišení, tak za mě takový použitelný rozumný minimum je full je HD na 5 palcích. HD na 5 palcích 720 teda P. Takzvaně, že jo, to máte ale na těch mobilech na výšku. A to vyrábí se vůbec že něco ještě s menším rozlišením? Jo, dělají se takový ty, ono v podstatě to je asi velmi jednoduchý, protože to, co bylo před 3-4 rokama jako top, což bylo 480x800, tak nějaký firmy zřejmě v Číně to pořád ještě ty panely produkují, takže pro ty výrobce není problém si to naobjednat a mají v podstatě tuhle tu komponentu úplně v těch ultralevných telefonech. Nicméně standardem se v podstatě u té vyšší třídy asi už stává Full HD, že jo? Tam je Full HD, tam to začíná, to je samozřejmě Full HDčkový smartphone, dostaneš za 5 000, jo. Ale tady to rozlišení už zase, to si spočítali samozřejmě jak výrobci, tak možná i kvůli ceně a tak dále, že ono vlastně stačí. I na 5,5 palcích relativně Full HD stačí, když víš, že třeba iPhone 7 má 5,5 palce na Full HDčku a stačí to. Takže tam je ten rozpil fakt jako větší a pak teprve až u těch úplně superfónů, jak my tomu říkáme, to ještě taková nadkategorie, jsou ty 2Kčka. Jo, ty 2Kčka, který potom mají smysl v podstatě, když to chceš použít pro virtuální realitu, tam to jemnější rozlišení smysl má, ale myslíš si, že to má smysl i normálně, když to používáš
Ty mobily střídáš furt. Já to jako vidím prostě. Ty to už vidíš. Já už to vidím, máš na to trénovaný ale není to v tom, že bys viděl vyloženě jednotlivý pixel. Prostě máš jenom pocit jakoby ostřejšího toho obrazu celkově. Jo. Takže to jakýsi smysl má. Ale je to, říkám, to nemusí to někdo vůbec poznat a jediný vlastně mobil se 4K displejem, což u nás stále ještě na trhu je loňská Xperia Z5 Premium a tam už to nepoznáš. 2K, 4K už nepoznáš a opravdu jedině, kdyby si ho vložil do těch VR brýlí, tak asi tam je nějaký zlepšení. Ale víš, co by mě v souvislosti s těma displejema stejně nejvíc zajímalo, jestli poznáš rozdíly mezi displejema jednotlivých jako telefonů, který mají stejný technický parametry. Jo? Řekněme, že jsou to oba AMOLEDy, oba 5-palcový, oba Full HD. Když se na to podíváš, si řekneš fakt, tenhle ten je hezčí, tenhle, nebo je to... Jakože když to dělá jiný jako výrobce, nebo jiný je to... Jiný výrobce, jasně, no. Jestli, jako třeba se říká, že jo, nebo iPhoneisti to říkají, že právě ty jejich iPhony, že i když mají nižší rozlišení, že prostě na pohled ten displej je lepší. Jako rozhodně poznáš AMOLED od IPS-ka. No to poznáš díky podání barev, který je jakože přepálený u AMOLEDu a velký jas třeba věrný podání u IPS-ek. Jasně poznáš i špatný a IPS displej, dobrý IPS a je pravda, že my třeba u nás v recenzích měříme dokonce displeje mobilů se světelnou sondou, která potom ti dá vyloženě jako data, takže to není žádný tvoje odhadování, ale máš to někde podložený datama, že tenhle displej se odchyluje od toho gamutu normovaného a tenhle překrývá ten trojúhelník a to je právě případ opravdu iPhoneu, kdy na iPhoneu 7 letošním nám vyšla odchylka snad 1, něco, což je velmi málo. Normálně ty telefony mají 8-9 odchylku. Takže opravdu jakoby nejvěrnější jsou IPS, který používá Apple, to je celkem bez diskuze. Samozřejmě pak je na každým, jestli se mu víc líbí, když má černější černou nebo větší jas. Hele, já když se koukám po novém telefonu, tak teďka už od něj chci fakt dobrý foťák a já zjistil jsem, že to je jako jedna z hlavních priorit většiny lidí teďka, že si zjistili, že opravdu ten kompaktní foťák zvlášť už nedává smysl. A, je to tak. No a teď jsou na tom ty telefony jak teda z hlediska foťáků? Samozřejmě je dobrý, že už pochopili lidi, že to není všechno o rozlišení. Jo, už se koukají i na parametry, jako je velikost třeba toho fyzická velikost toho pixelu, což je důležitý, jaká je světelnost objektivu. No, jak velký, že čip. Jak vlastně je velký dělá, čip, což je ale bohužel údaj, který teda ti výrobci velmi neradi uvádějí, protože je to většinou všechno velmi malý, když je tam 1/2,3, tak je to úspěch. Pamatujeme si možná ještě i ty Nokia 808 Symbianovou, která měla palcový, to znamená takhle velký zhruba senzor, takže to je jasný, že tam toho světla dopadne víc, ale samozřejmě jsou už teď různé kličky softwarové, kterými výrobci si dokážou těm fotkám pomoct. Pomáhají si v poslední době druhým objektivem. Co si Ano, to já jsem si právě všiml a říkám si, k čemu to je, jako jestli teda na 3D vnímání, protože to je první, co mě jako napadne, ale... Jasně, tak to byly pokusy u 3D, teď přemýšlím, kdy vlastně byly první 3D telefony, no jako s foťákama na 3D, to snad je tak 4 roky zpátky, LG s tím hodně experimentovalo. Dneska je tam ten druhý foťák proto, aby přidal víc světla, protože si to pak dokáže softwarově spojit. Někteří to používají, že to je jenom černobílej senzor, takže tam máš potom třeba nějaký pěkný jakoby black and white snímky. Někteří to používají na jakoby nahrázení optického zoomu, že vlastně pokud má každý ten objektiv jiný ohnisko, tak ty si můžeš jakoby zazoomovat. No a potom hloubka. Říkal, to je takový zoom, jako skokovej, že jo? Ano, to je třeba dvakrát, jenom. Ano. A nebo třeba takový ty hrátky s jakoby hloubkou ostrosti, ale zase je to softwarový, takže se ti občas stane, že to uřízne vlasy. Ano, protože on to vlastně hledá na vzdálenosti 1 cm, že jo? No, zkoumá vlastně tu vzdálenost toho objektu, takže to nemůže být žádná velká přesnost. No ale kvalitativně ty foťáky jsou, myslím, že už na dobré úrovni, ale zase by mě zajímal ten cenový aspekt, protože to se... Jakže od kolika je dobrý foťák, jo? Přesně tak, to je ta otázka. Jako pod 10 dobrý není. Pod 10? Nebo takhle, není špičkový. Pod 10 je průměr a řekněme, že jsou smartfony, které stojí 11 000 a už máš ten foťák fakt dobrý a takový ty úplně špičky, tak to je prostě 22 000 korun. Maria, to už je peněz teda. Je to hodně, ale to jsou zase zároveň ty telefony, které mají opravdu všechno nejlepší. To znamená, mají ty nejdražší procesory, to znamená, musí si to výrobce jak zaplatit, mají nejlepší displeje a teď takový ty různý featureky jako zahnutí, bezdrátový dobíjení. No. Hele, hardware, to je to, co mě taky zajímá. Ty procesory už tady teďka zmínil.
proč chtít v telefonu jako nabušený procesor, vždyť jako naběh toho Androidu ti stačí v podstatě, že jo, průměr, tak jenom kvůli hrám, nebo? Víceméně, jako dneska vlastně my všechno to, že testujeme, děláme tam ty benchmarky a čím vyšší číslo, tím se víc radujeme, nebo aspoň někteří jako geekové to tak mají, ale jako reálně, pochopitelně na chod toho systému stačí poloviční výkon, než mají ty největší procesory. A v podstatě i na ty 2K displeje si s tím poradili, že jo, vlastně už ano, procesory 2 roky starý. Jasně. A záleží tam víceméně dost na ramce, že jo, aby se vůbec ten... Ano, ano, já si myslím, že když máš procesor, řekněme, střední třídy, což nevím, bych přirovnal možná k M-kovým procesorům u notebooku, jo, což teď už vlastně oni se ani tak neznačí, myslím, k tomu se stejně dostaneme ještě, jo. Tak prostě taková ta střední třída, která kombinuje dobrou výdrž, řekněme, s nějakým rozumným výkonem, tak pokud bys k tomu přidal jakoby nějakou super grafiku a dal tam hodně ramky, tak si myslím, že ti to bohatě stačí, jenomže ty chipsety do těch mobilů se dělají v podstatě jako jeden kus a ta grafika už je tam daná. A samozřejmě je to zase odškálovaný, že do procesoru střední třídy ti nedají špičkovou grafiku, bohužel. Ano. Jasně. Co se týče teda té paměti, tak dneska, co se jako úložiště, tak to máme pořád nějakých těch u úplně největších low-endů 8, ne? No, ale to je tak, už to už nedoporučujeme, protože většinou jednak se to přepočte, že těch 8 je papírových, to se přepočte na nějakých 7, potom něco ti zabere systém, to jsou 4 další pryč, zůstane ti 3 nebo 2,6, to je fakt málo, ale teď jsem zrovna psal vlastně, teď jsem psal výběr těch 11 nejpovedenějších levných smartphonů do 5000 a byl tam jeden za tuším 3,5, který měl 32 giga. Je to teda loňský model, je to loňský model, což je vůbec, nevím, jaký ten trend je jako u těch notebooků, ale že mám pocit, že tam to ti výrobci docela striktně po roce stahují, když přijde nová třeba procesorová se. Tak se to potom zase nahradí. Ale u mobilů prostě není jako neobvyklý, když se ti povedený model prodává 2 i více let a on už jeho cena klesá, ale ta výbava, která byla tehdy na špičce, dneska nezaostává tolik, takže on vlastně parazituje do těch nových generací. Ale kdy se ti vyplatí koupit loňskou lajkovou loď než letošní střední třídu. Jo, to je dobrý tip, no. Potom tady máme ještě jednu věc, která mě zajímá, a to jsou ty data a LTE sítě a podobně, protože dneska internet mobilů chceme asi každej. No a je tady ten konflikt těch sítí a teď některé ty značky, že to nepodporujou. To je pořád aktuální problém? Už se to naštěstí začíná trošku stabilizovat a stírat a v podstatě za chvíli, řekněme příští rok, už to bude tak, že nás vůbec nebude zajímat konkrétní frekvence na LTE. Jo. A když se řekne LTE, tak to bude znamenat, že to můžete všichni používat na všech operátorech, jako s 3Gčkem, takhle to vlastně bylo odjakživa, protože 3Gčko u nás běží na jediné frekvenci. LTEčko z různých důvodů, které tady asi nemá moc smysl řešit, to řešíme podrobněji na mobilmány, tak se začalo budovat na několika různých frekvencích, tak se ustálilo to, že ta nejpoužívanější je 800 MHz, na to by se měli všichni zaměřit. A už i ti čínští výrobci, kteří s tím původně nepočítali, tak zjistili, aha, v Evropě většina operátorů běží na 800, budeme to tam jakoby povolovat, protože to v podstatě ani hardwareově není, jako, že by to chybělo, ale prostě se dá přednost jiným frekvencím, tak oni uvolní tuhletu. A myslím si, že příští, jako dneska jsou vyloženě takový ty čínský značky, které se sem oficiálně nedováží, tak tam ještě se s tím problémem můžete setkat, ale s telefonem, s oficiální distribuce, tam problém už nemáš. No, tak to je dobrý. Hele, ale mě by stejně zajímalo, podle čeho se nakonec vybírá mobil, jako, nebo podle čeho by si třeba sám jako vybíral mobil, když vlastně ty technické parametry jsou hodně podobné, když to, jestli je to napříč značkama, stejně tak tvár tam není co řešit, jo, design, tak občas je to prostě nějak jako leskne jinak, ale jsou nějaké fajnovosti, co třeba mají některé telefony, nějaký třeba značky? Já jsem si oblíbil, nebo tento rok vlastně používám jako primární telefon Galaxy S7, ten malej, to znamená ne ten Edge, ale plochou verzi. To proto, že má bezdrátový dobíjení, což dneska vlastně mají telefony, které nemají, stále ještě to nejde, přes kov se to nedá dostat, pořád to nějakým způsobem blokuje, samozřejmě pracuje se na technologiích, který mají bezdrát dostat i přes kovový tělo, který funguje jinak jako Faradayova klec, tak když máš jakoby jiný než kovový telefon, máš šanci, že tam bude bezdrátový dobíjení, což je hrozně pohodlný, protože si to prostě někam položíš a ono se ti to nabíjí, nemusíš nic drátovat, zvlášť ještě, akorát když to bylo v mikrovlnce. Akorát se tím docela ničí baterka. Jo,
ale ona ta baterka je stejně dělaná tak na 2 roky života toho smartphonu. Takže... No to jde o to, aby pak to byla vyměnitelná, že jo? Jasně, tak spousta dneska telefonů už jako se nedostaneš do vnitřku, musíš to zanést do servisu a počítá se s tím samozřejmě. A měl by ten telefon údajně potom vypadat zcela jako novej, jo, nebo nepozná se, že to někdo rozlepil a pak to zase dal zpátky. No jinak, že jo, tak třeba ten zmiňovaný Samsung se chlubí těma zahnutýma displejema. Podle mě to věc jenom taková na wow efekt, aby to teda přilákalo, ale v praxi je to k něčemu? V praxi ne, je to fakt jako vyložení, že to vypadá jinak, jenomže paradoxem je to, že vlastně Samsung s tím začal už v loni, vlastně, takže na jaře 2017 to bude 2 roky, co měl Samsung první zahnutý telefon. A on už ty starší panely, který vlastně on si vyrábí sám, protože to jsou jeho Super AMOLEDy, tak on už je prodává i jiným výrobcům. Takže dneska už se ti stane, že uvidíš prostě, vidíš siluetu telefonu a řekneš si, no, to je asi nějaký Samsung, ne? A ono je to Xiaomi, ono je to Meizu, ono je to prostě, jo, takže je vidět, že zase už myslí asi tyhle ty velké firmy o krok dopředu a nový design v roce 2017 bude zase na jiné bázi. Předpokládá se, že většina výrobců bude mít display roztažený až k okrajům, takže to budou bezrámečkový telefony. No, ale stejně si myslím, že nakonec víc než na celém hardwareu záleží na softwaru. No, a to je jako samozřejmě velká diskuze teď a nevím, jak jsi na tom ty, jako, jestli jsi příznivcem nějaké platformy, nebo je ti to jedno. Ale myslíš si, že má teďka vůbec smysl být příznivcem jiné platformy než Android, jako, nebo iOS? Teda? Ano, dneska to je tak, že prostě všichni mají Android a ti, kteří se chtějí trošku odlišit, tak mají iOS a jinak, už nic není potom. Prakticky. A s Windows nové Lumie vlastně nevídou, že jo? Teďka Lumie skončily. Teď jsou teda šušky o tom, že teda bude Surface Phone, ale až za rok. To možná. Je možná až 2018 třeba, jo. To asi není podle mě úplně nic aktuálního. A někdo jiný vyrábí něco z Windows? Na našem trhu má Acer asi 3 modely, 2 úplný low-endy, jeden takový vyšší střední. Pak by se měl dojít smartphone od HP Elite X3, což má být jakoby už korporátní, velmi dobře vybavený telefon, ale tam se to nějak zaseklo. My jsme ho měli slíbený na recenzi ještě před Vánocem a to se prej nestihne. Takže nevím, prostě to a jiný, v podstatě jiný značky, jejich pár a třeba se ani u nás oficiálně neprodávají. A BlackBerry vlastně to taky přešlo na Android? To přešlo na Android, takže... A to dává jako koupit si smartphone BlackBerry pořád dává jakýsi smysl, protože je tam vyšší level zabezpečení, jsou tam ty aplikace, které oni si vyvíjeli jako už dlouhou dobu, třeba ještě na tom BlackBerry OS, jako BlackBerry Hub a tak dále, takže tam ta přidaná hodnota, tam ji jako vidím. Ale jinak prostě ti ostatní výrobci na tom Androidu, pokud vyloženě nemají už nějakou svou několik let vyvíjenou vlastní nadstavbu, tak se nemají jak moc odlišit. Takže paradoxně... Ty Androidy teda vím, že jo, není Android jako Android, když to tak vezmu, že jo, protože každý výrobce právě si dělá vlastní nadstavbu a podobně. A mám pocit, že ten feeling z toho telefonu, jak vezmeš každou jinou značku, tak je úplně odlišnej. A záleží, že už to s tím jádrem, jako jo, nebo s Androidem na Pixelu, nebo s tím čistým, jo, už třeba takovéhle nastavby nemají společného. Je tam nějaký trend, který by naznačoval, jak v tomhle v tom půjde dál, jestli se naopak. To je právě docela zajímavý, protože oni snaží to udělat čistý. Jasně, protože jako čistý Android v podstatě měli naposledy Nexusy teďka. Pixel už vlastně tak úplně čistý není, respektive nikdo teď neví, jak vypadá čistý Android 7, protože ani v Pixelu není. Je tam vlastně ten jejich Pixel UI nebo ten Pixel Launcher. Takže myslím si, že už výrobci pochopili, že jít tou cestou, že ne, uživatel ocení, že bude mít čistý Android bez zásahu, tak nakonec tak prostě nefunguje. Ocenilo by to pár geeků, kteří by řekli, jo, není tam žádný balast a prostě to švihá. Ale neocení to běžný zákazník, který chce odlišení, chce se odlišit nějak. Jo, takže právě ty nadstavy jsou formou toho, jak se odlišit a už to asi zjistil i Google, proto používá na Pixelech ten svůj Pixel Launcher. To jsou věci. Já jsem si právě říkal, že to všichni nejdřív zkusí, pak zjistí, že ne. Základ je právě teď ti, kteří už jako to začali, což byl třeba Samsung jako jeden z prvních, který začal vyvíjet si svou vlastní nadstavbu, tak prostě dneska z toho těží, protože jakoby nejdál. Jo? A jasně, máš tam prostě duplicitní funkce, což najdeš pak na Google ty stejné funkce i u Samsungu. To mě štve, vždycky ho musím zakazovat, protože to nejde odinstalovat. Něco nejde, jasně, když je to na bázi ROMky, tak to nejde. Jo, ale vždycky to můžeš skrýt nebo to a nemusíš se tím zabývat. A je vždycky jako za mě teda vždycky lepší mít volbu ze dvou, než pak si něco složitě vyhledávat na marketu, anebo používat to, co ti tam vrnitil ten výrobce. To je taky pravda. Ale já myslím, že o těch mobilech tak nějak víme asi všechno. Jo, tak se vrhneme na notebooky.
Tak a teď se role trochu teda otočí, protože teď se budu ptát Davida, já na svět, ve kterém se zase až tak úplně nepohybuju na denní bázi, to je svět notebooků, což je, řekl bych, po smartfonech a řekněme tabletech dneska nejzajímavější segment spotřební elektroniky. No a nevím, jestli funguje něco podobného, jako je ve světě smartfonů, ale určitě je tam taky nějaké odlišení na třídy, na segmenty. Jasně, to jsou všude. Já jsem třeba teď viděl, protože sledujeme ty nabídky těch operátorů, i u operátorů se dneska dají koupit notebooky. A já jsem tam viděl nějaký notebook, který stál teda dotovaný 4600 a za plnou cenu 7000, tak to jako fakt může fungovat? Ano, teďka jsou notebooky v podstatě s cenou dokonce právě i pod 5000, ale nevím, jestli se to dá nazvat teda ještě notebookem. Jo? Protože to jsou stroje pochopitelně s naprosto ořezaným hardwarem a ta práce na nich je, řekněme, taková nouzová. Je to opravdu naprostý základ, se kterým se dostaneš, já nevím, na internet, jo? Zkontroluješ si ten mail a já nevím, tam poštu a tak nějak vyřídíš základní nějaký dokumenty, ale nechtějí od toho v podstatě víc, ani otevřít víc záložek v Chromu a podobně. To znamená, už jakmile máš jako větší multitasking, tak už to začíná být problém. Jo? Začíná to být problém, protože v těch notebookích tam bývá třeba giga RAM. to je horší než na smartfonech, tam je minimum snad dvojka skoro. Tak i když dva, tak jako pořád je to pro pohodlný chod Windows málo. Máš tam třeba flashové úložiště, řekneš si, wow, tak flashové úložiště bude rychlejší než disk, nemůže, ono je to na takových pomalých sběrnicích, že to v podstatě není zase tolik rychlejší. Jo. To jsou komponenty, které vůbec neřešíme v těch mobilech. Samozřejmě tam máš naprosto nejpomalejší procesory, jasně, protože jsou levné, takže úplně ty základní nějaké atomy a takhle. Takže tím pádem ono se to dá, protože zase i to nejlevnější má větší výkon, než třeba měli netbooky, když tady začínali s těma úplně prvníma atomama, to byl prostě zatrest to používat. A netbook kategorie dneska už se nepoužívá, nebo netbook ne? Netbook už v podstatě vymizel, protože to byl takový hype, kdy to teda tady přišlo, ještě to bylo tady zadotované nějakým Mountfieldem a všichni měli, že to byla nějaká akce, že se to rozdávalo zdarma, byl to naprosto nejlevnější notebook a každý ho doma měl. BD Trávníček to myslím strašně nabízal. Každý to doma měl, ten mini notebook, otevřel to, zapl to. Ale v podstatě to používal jako tablet, který ještě vlastně... Který tenkrát ještě moc nebyl, ale to bylo strašný. To bylo zařízení z zpětného pohledu úplný omyl v té historii počítačů. Ale možná pomohl třeba snížit celkově ceny těch notebooků do budoucna? Rozhodně to tak jako pomohl stlačit, ale tam by se to dostalo tak jako tak. Jo, ta cena vlastně se tlačila postupně dolů i tak. A tady byl najednou jako kdyby odskok úplně, jo, někam úplně do tady toho ultra low endu. A tak nějak to postupně netbooky se nějak vylepšovaly, běžné notebooky se zase tak jako zhoršovaly, ale scházely níž cenou a najednou se potkali. Potkali se i s toho low end 2, přijdemo bylo takové low end. Každopádně, když už jsme u těch úplně low endů, tak teďka do toho pronikají v podstatě tablety, že jo, s Windows, takže se těžko rozlišuje, co je vlastně ještě notebook a co je vlastně tablet s klávesnicí, protože ten hardware je stejný a akorát ta konstrukce se liší. No. Já jsem si právě všiml, že některých dokonce i smartfonech ještě rok zpátky, dneska už to tak není, že se používali jsme procesory od Intelu, byly to nějaké Atomy X5 třeba a tak. Pak jsem viděl jsem stejný procesor, že je v tabletu, říkám si OK, a pak jsem viděl, že je v notebooku a ten už běžel třeba právě na Windows, protože spousta tady těch chipsetů dokáže jako být s Windowsy i s Androidem. A jako říkám si, když na tom Androidu je to takový trošku jako líný, jak to bude pak vypadat na tom desktopovém Windows 10? Ale, no jako funguje to, jo, ono zase ta optimalizace tam funguje, takže ono to je, jako já ty Atomy třeba současné ani nějak neodsuzuju, oni opravdu splní ten svůj účel a tomu, řekněme, méně náročnému uživateli, který to používá fakt víceméně jako tablet a zasurfuje si na tom, zkontroluje sociální sítě a nečeká od toho nějak nic moc víc, tak to poslouží pěkně. Jo, ale opravdu na normální práci, abych si třeba na tom já nevím, připravoval do školy, to znamená, jo, vzpomínám na svoje studentské léta, to znamená mít několik otevřených zdrojů, já nevím, toho internetu a potom, jo, dělat něco v editoru, potom k tomu upravovat nějaký obrázek a podobně. Už by bylo asi tak, ne, tam to už nejde. Tam už v podstatě
potřebuješ mít normálně plnohodnotný procesor a s cenou se dostáváš, řekněme, na těch 10 tisíc. Jak se vlastně díváš třeba na použití tabletu bez klávesnice s Windowsem? Protože my jsme třeba měli článek, kde jsme doporučovali tablety a pak se nás lidi v diskuzi ptali, proč tam máte samý Androidy, případně iPady. A já jsem prostě argumentoval tím, že jsme přesvědčeni o tom, že používat tablet, ryzí tablet bez klávesnice s Windowsem není prostě úplně jako ideální. Jak se to díváš? No, úplně ideální to není, ale ono to v podstatě není ani na tom Androidu. Tam je základní problém, že na tabletu se strašně blbě píše, že jo? Protože to jasně. Máš široký a všechno, ale to tablet, ovládání samotný... Tablet máš ale jakoby pro konzumaci obsahu. A mi se kolikrát stalo, že když jsem si dal třeba, já nevím, měl jsem nějaký video, pustil jsem si, chtěl jsem si dát titulky, tak na Androidu prostě to běželo, o nic jsem se nestaral a Windows třeba nemám kodek, nebo já nevím, jako jo, možná taky jako nějakou domů. Nebo to, jak k tomu přistupuješ zase, jo. Ty totiž, tam je trošku problém v tom, že ty na tom tabletu s Windows máš tu možnost přejít do toho desktopového režimu jedním tlačítkem. A máš z toho normální počítač. No, jasně, no. Což jako tě k tomu láká, protože v běžném desktopovém režimu máš tím pádem jako k dispozici víc aplikací, protože jinak, když bys chtěl zůstat v tom jako kdyby celoobrazovkovém tabletovém režimu, v tom moderním prostředí, tak seš odkázaný na ty moderní aplikace, které jsou krásně přizpůsobené dotykům, perfektně fungují všechno. No ale vždycky tak nějak tě to zláká, abys jako... Ano, šel na ten desktop, protože druhá signální soustava ti říká Windows rovná se desktop, že jo? Ano, to je prostě, jsi takhle navyklý. A takže už si to stáhneš a už tam máš ty jednotlivý okýnka a už tím prstem třeba blbě jako chytáš ty rámy těch oken a podobně, protože to normální okýnní systém původně dělaný na kurzor myši, že? Jasně. No a aplikace, protože na Androidu máš fakt jako miliony aplikací. To je to no horší, jasně, no, tak aplikace to je problém. Jako pokud tam chceš hrát jo, nějak v milion her a mít tam všechny tady tyhle ty aplikace, na které jsi zvyklý, od těch, já nevím, sociálních po ty zábavný, tak ano, na Androidu je nepřeberný množství, ale zase co od toho tabletu chtít, jo, číst si internet, jo, pročítat poštu, to je takový to základní, co takový ten běžný člověk, když to není opravdu někdo zapálený do těch technologií a to tak dělá. Jo. A myslím si, že na tomu ten Windowsový tablet bude naprosto stačit, protože všechny důležitý takový ty běžní aplikace tam jsou, včetně, já nevím, i hudebních teďka nějaký, ty Spotify nebo Deezer a podobně tam. Jenomže když už, já teda kdybych si kupoval jakoby tablet s Windowsama, tak už bych chtěl, aby byla k němu klávesnice a už bych potom mě to táhlo zase říkat, tak když už mám tablet s Windowsama, tak přece nebudu mít ještě jeden notebook s Windowsama a už bych chtěl zařízení, který to nějak rozumně dokáže spojit. Existuje něco takového? Já teda kromě Surfaceu 4 Pro a tak, že to je jako velmi pěkný. Ale jasně, že tohle to nabízí v podstatě všichni výrobci teďka zařízení, který ti tohle to kombinuje. Jsou ty jogy, že jo? A přesně takové. Tak, ty jogy a tak, tu klávesnici tam máš, buď překlápěcí a nebo odtrhávací a ty konstrukce se teďka dělají všelijaký a vznikají fakt pěkný zařízení, který třeba i ten Surface vleda s čem se jako předčí. Jo. I když Surface je perfektní stroj, krásně udělaný, je to takový etalon, takový vzor, jak by to mělo vypadat. No, ale třeba když si teďka vzpomenu na třeba Alfu od Aceru, tak to je stejná konstrukce, ale namakaný stroj s Core i5, s Core i7, pasivně uchlazený přitom, jo, protože to má uvnitř kapalinový okruh a normálně ti to... To má v tom displeji vlastně, že jo? Jako, no, a normálně ti to vlastně odvede to teplo jako do toho vnějšího kovového pláště, nádherný stroj, který je fakt tenký a mobilní jako tablet, ale výkonově jako normální, a perfektní. A s cenou proti Surfaceu třeba na 2/3 nebo tak nějak, tak, že? Tak přesně tak, to seženej za 20, když to Surface teďka, když tady začalo se zasečko zase to dovážet, že neoficiálně. Ano, ano. Tak, no i Surfacebooky se budou tam 70 tisíc, nebo co jsem tam viděl. To leze tady přes ty 30, 40 tisíc. To už se asi úplně nehodí dávat za takovouhle spotřební elektroniku. A tyhle stroje jsou a jako tlačí to Intel, tlačí to Microsoft, tlačí to všichni výrobci, protože v tom vidí příležitost taky jako slovit lidi, aby jim prodali nový zařízení, protože je to
něco nového. Hmm. Není to, když si koupíš notebook, tak většinou už potom k němu jako zase potřebuješ ten jako stůl. Jasně, všichni děláme s notebookem i na klíně, ale jako máš to jako ten pracovní nástroj, kde teda se píše a tak, když tomu urveš potom ten display, tak už najednou se z toho stává to zařízení pro zábavu, budeš to používat častěji, zbrát si to přesně na klín na to. A to je to, že to budeš používat častěji a dřív ti chcípne baterka, dřív si koupíš novej, nebo prostě a důvodu, tam, proč to pořídit. Tam vlastně opět těch bojů, jako jak, co jde proti sobě a kde najít ten kompromis, jako že chceš samozřejmě nízkou tloušťku, lehký notebook, ale chceš, aby vydržel, že na baterku samozřejmě, aby byl pokud možno podsvícený, aby... To jsou boje všude. No. To je, všechno je v té ceně a potom jsou tam ty kompromisy, že jo? Takže ty, když se odpíchneš od toho základu, tak samozřejmě tak to budeš mít ze začátku s nějakýma Pentiema, že jo, tady, nebo ještě hůř Celeronem, pak už jdeš na tu Core i3 a podobně. K tomu je strašně důležitý podívat se, jaký máš k tomu paměti a teďka hodně záleží na úložišti, který ti tu běžnou práci strašně zrychlí, jo. Tam, když máš SSDčko, tak je to úplně nebedudozní rozdíl oproti plotnovému disku. Jsou už SSDčka standard, nebo ještě pořád jako něco prémiového? Hodně se prosazujou a už se dostanou až pod 15 000. Máš třeba notebooky, kde máš 120 SSDčko právě místo té plotny. Dokonce už jako pod 10 000 máš třeba, nevím, 64 GB úložiště tohohle typu. Jo. A už je to levný totiž, jo, to SSDčko, takže výrobci se to nezdrahají nasazovat a je to pro ně zase další taková jako lákadlo pro ty lidi, protože a to povědomí o tom je. A ono už hlavně, co jsem viděl, to už je pod celá kartička, ne? Když se ale no SSDčka. Time bojka, ne? Nebo co to je? Přesně, tak SSDčka v té velké 2,5 krabici jsou jenom proto, aby se dali nahradit běžné plotnové disky 2,5 velikosti, jo. Ale jinak ta elektronika samozřejmě to jsou jenom jako nějací švábíci, kteří se vejdou přesně do malého slotu, do M2-kovýho, nebo se to teďka i pájí přímo na desky, že jo, a podobně. No, takže jasně, a to už jsou, pak zase si tam nechceš, protože to nemůže vyměnit, že potom. No přesně tak, jo, ale prostě, že ten fyzický rozměr jako není problém dneska, jo, a proto se objevují třeba i kombinace, jsou celkem běžný a cenově dostupný, že máš právě rychlý SSDčko, ale vedle toho ještě i ten, já nevím, třeba terabajtový odkládací disk, jo, no, plotnovej na ty data a máš to v obyčejným třeba 13-palcový nebo 15-palcový notebooku, to se tam prostě už vejde. Tak jak je třeba u smartfonu dneska nejpoužívanější nebo nejžádanější uhlopříčka 5 palců displeje, tak kolikátka je to u notebooku? Hele, co se týče prodejnosti, tak pořád vedou 15,6, jo. 15 klasický, pořád se to nejvíc prodává, ale je to evidentně taková setrvačnost a lidi jsou na to zvyklí a je to takový standard, takový prostě, když se řekne notebook, je to přece takhle veliký, jo, ale já si myslím, že je to dost daný tím, že se jich vyrábí nejvíc, jsou taky takže nejlepší nabídka, největší poptávka. Ano, nejlepší poptávka, ale hlavně nejlepší poměr ceny a výkonu. Ano, ano. Ale už se vidí zase, že se to docela, jako docela začíná stírat, jo? Že třeba v té nejlevnější kategorii se hodně začaly prosazovat ty menší, ty 13-palcový, a když se podíváš teďka na konfiguraci 13-palcovýho notebooku, já nevím, za 20 000, tak 15 tohle stejný nabídne už třeba jenom o 1000, o 2000 třeba levněji. To je zajímavý. Ale srovnává se to. A třeba teďka jsme řešili herní notebooky a tam už je úplně jedno, jestli máš třeba 15, 17. 17 byly dřív prémiovější, dražší, vyrábělo se jich míň, ale třeba v tom segmentu herních notebooků je vidět zase, že potřebuješ jako větší obrazovku, že se jich začalo prodávat víc, už je to takový vyrovnanější. Tím pádem i ten cenový rozdíl už není tak velký. A já si myslím, že ty 15 začnou se trošku rozpouštět. Právě jak na jednu stranu těch větších, jo, protože tady máme zase Surface Studio a takový vzory třeba v Olympus počítačích a i ty sedmnáctky si myslím, že ještě zažijou renesanci. Jo, takže buď to někdo to fakt bude chtít na grafiku, koupí si prostě sedmnáctku. Nebo spíš to bude chtít na stůl a nebude to častěji přenášet. Jasně, jo? A nebude ho bavit fakt řešit externí displej a tak. Bude to chtít mít všechno v jednom. Tak tam bude mít ten větší displej a na chození tady do školy a podobně, tak 13, 14 jsou jako ideální.
Respektive jsou zase výrobci, kteří jsou schopni narvat ten velký displej do 14-palcového těla, jakoby. Jo, jo. Tam máš takový tenký rámečky, ale že se to zkrátka bude zmenšovat, což už se děje. No, což je fajn. No. No, samozřejmě z mýho pohledu, jako opravdu jsem jenom koncový spotřebitel u těch notebooků, tak jsou nejlákavější ultrabooky, když je to tenký, samozřejmě to nemyslím, hezký, nemyslím jenom MacBooky, ale, no, ale celkově prostě tady ty kovový, tenký, pěkný notebooky, které dobře vypadají. A oni většinou nejsou ani úplně tak špatně vybavený. Samozřejmě není to asi úplně na hraní. Ono to zatím se setřelo úplně, tady tato kategorie. Intel to tady prosadil, to je v podstatě jeho vynález, řekl, hele, pojďme vyrábět ultrabooky, bude to mít takovýhle parametry. Mm-hmm. Kde kdo se tomu vysmál, jako proč Intel tady diktuje výrobcům, ale oni se toho chytli, protože měli příležitost přijít s něčím novým, měl to nový název, vypadalo to hezky a lidi to začalo lákat a chtěli to. Bylo to původně drahý, jenomže jakmile už si to výrobce jednou zkusil, jasný, tak už věděl, jak na to. Takže podmínky pro ultrabooky se postupně zpřísňovaly, v některých ohledech zase jako uvolňovaly, aby mohl být třeba i 15-palcový ultrabook, což dřív nebylo možný. No ale postupně se stalo to, že teďka už jako v podstatě nepoznáš na první pohled třeba, co splňuje kritéria ultrabooku, ty papírový a jasně, co vlastně ještě ne. Všechno to je teďka placatý, tenký a pěkný a v podstatě pojem ultrabook už tak nějak ztratil smysl. Splnil svůj účel. Velmi jemná niance. Splnil svůj účel, ale ztratil smysl. No. Že už do těch nejlevnějších kategorií se jako dostala tloušťka pod 2 cm třeba, protože taky mechaniky jsou pryč, že jasně, jo, baterky jsou placatější. Právě, no, tam jsem se chtěl zeptat, protože třeba u smartfonů se hodně stenčuje, všichni jdou už na krev, skoro už je to 5 mm třeba, což fakt jako malý, ale už se to dostává třeba pod průměr 3,5 mm jacku, který má vlastně 5, že? No. Takže když už jakoby, tak už ti to... Ale u těch notebooků. A vlastně přichází ty smartfony o konektory a u těch notebooků je taky takový trend. No, třeba taky... Ethernet už tam dneska někdy vůbec není. Jako. No není, no, ten už jako dřív tohle VGAčka, že jo, ty už jsou taky pryč, ale a jasně přichází to o konektory, ale myslím si, že i z toho důvodu, že prostě nebyly potřeba, jo, Ethernet jako dneska, že by se tam píchal ten kabel jako někdo doma, jako je to velká kráva, když to takové zmeš, která ti tam překáží na tom kraji a kazí design toho notebooku bezesporu, takže jasně jsou biznisové notebooky, kde prostě jsou určený na ten kancelářský stůl, kde ten Ethernet jako často bývá, tak jako ty to tam mají, anebo se to dneska řeší přes dokovací stanice. U toho notebooku to není takový problém, jako třeba u toho telefonu nějaký ten nějaká ta redukce a tak, i když nesmí se to přehánět, tak případně MacBooku. Přesně, to jsem si teď vzpomněl na nějaký GIF, nebo už takový ten funny obrázek, kdy tam byl rok, já nevím, 2008, kdy z MacBooku vedl prostě normálně všechny, jako ty jeden kabel, teď jsou tam prostě jsou tam rozdvojky, to stejný na iPhoneu, kvůli sluchátkům. Já si říkám, že na pracovním stole mě ten dock vůbec nevadí, tam to má smysl, že tam přijdeš, zapíšneš to a všechno. Kolik lidí má dock, no, nesmí ti to tahat jako překáže tak, abys to musel tahat sebou, že jo, tam je to zásadní rozdíl, no. Ale jinak ty notebooky v podstatě tam žádný omezení větší není, akorát u té nejlevnější kategorie nemůžeš s tou tloušťkou jít až úplně do extrému, protože materiály. Notebook je veliký a ty, kdybys ho chtěl ještě tenčí, tak z toho plastu ho tak pevnej prostě neuděláš. Jo? Takže tam, i když takové snahy občas jsou, tak se to pak celý všelijak kroutí, vrže a podobně, takže tam už se to nějak zarazilo a ty plastáky jsou prostě těch 2,5 cm. Takže je to velmi, velmi podobný, prostě když si připlatíš, máš lepší konstrukci všechno, úplně jasný. Tam jako začínáš, jako akorát je to trošku ještě, bych řekl, posunutý, protože přeci jenom je to pořád asi ještě o trošku jako dražší. Když se vezmeš nejlevnější použitelný notebook, tak říkám, začínáme, nevím, 11, 12 jo, tisíc, tak aby to prostě mělo ten Full HD display pěkný a šlapalo to. A když si řekne, nevím, ta střední třída, že jo, taková ta lepší, tak už jsme kolem 20 tisíc na běžnou práci. No a nemluvím o herních notebookích nebo o tom top, že jo, to je 40, 50 tisíc, kdy to chceš mít bez kompromisu. Tak to je jasný, to už jsou pak ty extrémy. Tak jo. Dobrý, já myslím, že jsme to prolítli. Máme jasnost. Ne? Máme jasný oba dva. A my jsme to takhle prolítli na základě teďka našich zkušeností, co máme se psaním článků, právě těch vánočních, kde vždycky vytipujeme do dané kategorie vždycky nejlepší nějaké ty notebooky nebo ty
smartfony, tablety, monitory. Máte monitory, televizory, Avemania. Avemania. A jako věřte nám, že to děláme docela poctivě, dáváme si docela záležet na tom, aby jsme vybrali opravdu to, co stojí za to. Myslím, že je to i u vás. My trávíme normálně výběrem několik hodin, se o tom hádáme. Ano, je to tak, protože samozřejmě, kdyby to dělal jeden člověk, tak tam může být ovlivnění nějakých osobních preferencí, tak to se snažíme zamezit. Takže se podívejte na ty články, odkazy najdete i tady dole pod tím videem. A budem se těšit zase za týden v nějaké sestavě. To se necháme překvapit. Já každopádně díky, já tady asi tam nebudu, ale každopádně díky za pozvání. Já budu v týdnu mobilně. Já ty budeš v týdnu mobilně, to je pravda, že nevím, jestli tady budeme mít zase za týden nebo ale až bude Kuba zase někde pryč, tak třeba zaskočím. Ale každopádně se mějte a za týden ahoj. Díky a na viděnou.